přišel moment, kdy jsme si řekli, potřebujeme taky vlastně nějak pracovat s odpadovým hospodářstvím a došlo na schůzku s Hradeckýma službama, se kterýma na tom jednotlivém festivalu Rock for People pracujeme dlouhodobě, ale teď vlastně přišel vhodný moment k tomu, aby jsme to nějak přenastavili a udělali směrem právě k té dlouhodobosti, kdy tady chceme být. A tohle je vlastně jako výsledek těch prvních jednání a počátek té spolupráce, kdy vlastně klasicky na jakýmkoliv festivalu se třídí tak jako maximálně, když to přeženu, jako tři druhy odpadu. Takže tady vidíte, že už je jako daleko větší plejáda, snažíme se vlastně jít jako víc do hloubky, v tomhletom řeknu přetřídění a vlastně k vyseparování těch odpadů, který třeba mají pak nějaký další využití, jako ten gastroodpad a tak podobně. Takže vlastně jsme na začátku té spolupráce, vlastně troufám si tvrdit, že hned na začátku vzniklo jako velmi dobrý jako souznění a pochopení obou stran a že vlastně stojíme u něčeho, kde vlastně nám to všem dává smysl a snažíme se, aby to bylo dobrý a správný, takže já to beru vlastně, že se odstartovala nějaká spolupráce, která by měla být oboustranně prospěšná, jak se říká moderně win-win a věřím, že taková bude.